Já se na to můžu vysrat, ty vole. Pivo se mi rozbilo. Prdele, ty vole. No, pivo se mi rozbilo. Do prdele. Škoda piva, takový teplo, ty vole, já teď budu pít hovno. Románě Andrej míč tu menca. No, škoda pivo, ty vole. Podívej se, co děláš, člověče. Co se stalo, Marian? Co se ti stalo? Rozbil jsem flašku. Ježiši, jak to? No. Máš další? Aspoň? Ještě mám, to jo. A to si ho nějak hodně rychle, víš, že se ti to rozbilo? Aspoň, že jsi tak šikovnej, že si se uklidíš. No jo, škoda, takový teplo.